Ahoj, opět se nacházíme v regionálním inovačním centru elektrotechniky při Fakultě elektrotechnické na Západočeské univerzitě v Plzni, a to konkrétně v laboratoři depozice a zpracování vrstev. Vedle sebe mám takovou obrovskou tiskárnu. Co tady tisknete? My tady dovedeme tisknout tekuté materiály. Většinou využíváme materiály na bázi nanostruktur, které mají nějakou speciální vlastnost právě výhodnou pro elektrotechniku. Tady to zrovna vypadá jako v tetovacím studiu. Co tady tetujete? Nebo co to je? Tady máme součástky našeho systému, naší tiskárny. Samozřejmě po každém tisku je nutné tiskárnu velice dobře umýt od materiálů, které jsme tiskli, než budeme tisknout materiály jiné. Samotné umytí celé tiskárny trvá cirka 1,5 hodiny. Tiskárna se jmenuje Aerosoljet. Už z toho názvu využívá aerosol. Aerosol si můžeme představit jako drobné kapičky nějaké tekutiny v plynném médiu. Typickým příkladem aerosolu jsou například mraky, kapičky vody ve vzduchu. My tady místo vzduchu používáme dusík a jak jsem říkal, využíváme různé inkousty, různé nanočásticové tekuté materiály. My z těch materiálů, z toho inkoustu, vytvoříme právě aerosol, to znamená, vytvoříme z něho drobné kapičky v tom dusíku, které dále putují do té tiskové trysky, ze které přímo tiskneme. A přímo v té trysce je zajímavé to, že se ten aerosol zaostřuje proudem dusíku. To znamená, ze všech stran tam proudí kolem toho aerosolu dusík pod vysokým tlakem, vysokou rychlostí a zaostřuje nám ten svazek toho aerosolu. Má to obrovskou výhodu v tom, že my dovedeme tisknout velice tenké vrstvy a velice úzké čáry. Šířku čáry dovedeme tisknout od 10 mikrometrů, což je přibližně desetina lidského vlasu. Tloušťku vrstev dovedeme tisknout již od 10 nanometrů. To znamená, takováto vrstva z nějakého nanočásticového materiálu je již pro lidské oko transparentní, naprosto průhledná, takže my můžeme elektroniku vytvářet pomocí tohoto zařízení nejenom ohebnou, tedy flexibilní, ale dovedeme ji vytvářet i částečně průhlednou. Kde se tady ta tištěná elektronika vyskytuje, nebo kde se dá použít? My se zde zabýváme hlavně tiskem senzorů, to znamená speciálních nanomateriálů pro tisk pro senzorické vrstvy. Zabýváme se například tiskem uhlíkových nanomateriálů, uhlíkových nanotrubic, grafénu, nějakých modifikovaných uhlíkových nanotrubic, tak, abychom docílili toho, že ten senzor bude snímat obrovské plochy a bude vlastně plně tištěný třeba jen na bázi uhlíku. Všichni jsme určitě slyšeli o OLED displejích, OLED televizích, OLED obrazovkách, tak my jsme schopni právě tyhle organické materiály nějakým způsobem zde tisknout. Existují speciální organické materiály, které jsou například elektricky vodivé, případně které vykazují nějaké senzorické vlastnosti. To znamená, ten materiál samotný, pokud je nanesen na nějaké elektrodě, dovede s nějakým plynem, například toxickým či výbušným, reagovat a my máme tu zpětnou vazbu, že tam detekujeme ten daný plyn. Tohle je dneska standardní elektronika, se kterou se všichni můžeme setkat v televizích, v počítačích, v našich chytrých telefonech. Ale vy máte něco lepšího. My máme něco lepšího. V našem podání může elektronika, tady vidíme třeba nějaké senzory, můžou senzory vypadat takovýmhle způsobem. A pokud si i vy chcete vytisknout třeba svou ohebnou a průhlednou elektroniku, tak neváhejte a přijďte studovat na Fakultu elektrotechnickou na Západočeskou univerzitu do Plzně.